Takže čuste vidím, teďka bych vám chtěl ukázat, tady u mého fichtva, bych jsem vám chtěl ukázat, jak vyčistit karbec. Karbec vyčistit je úplně jednoduše. Stačí povolit ty dva šroubky, přiblížím, ten, to je cupátko, cupujete. Šroubek, ještě tady je jeden šroubek, polovíte, jak říkám, polovíte, ale někdo z vás tady má tu vaničku, to je kvůli tomu, že když zapneme benzín, když nacupujete, tak vidíte a už to tam odkapává a tady by vám to mělo za chvíli vytýct. Vidíte, už to teče. Jo. Stavíme na to, a je to tam kvůli tomu, že když to je volhlátý a nechce to chytnout, tak vlastně nacupkáte. A tady do těch žeber vám to může ten pionýr totiž chytnout, protože jak cupujete, tak ten benzín tady do toho vlastně teoreticky padá. Nebo benzuš. Tady to do toho padá, no a může to chytnout. Nemusí to tam být, každý pionýr to nemá. Já jsem to tam dala, protože jsem to doma tady našel. Tady vlastně tu povákovou komoru, jak říkám, vyčistíte a čistí se z toho důvodu, protože občas je v ní špinavý benzín. Takže já bych to teďka asi na chvilku vypnul, odšroubuji a ukážu vám, jestli tam mám čistý benzín nebo ne. Takže teďka nevím, jestli to vidíte, ale tady je vlastně povák, to mosazný, nebo něco takového, to je, nevím, co to je, myslím, že mosaz, no a vlastně, když to potopíte, tak by vám benzín měl vyjet, takhle, prdele, jak to je, prostě, když to potopíte, tak by vám měl takhle vyjet benzín nahoru. A to je vlastně správná hladina benzónu. A když vám nevyjede, tak se to seštevuje tím, že tady máte pivíšek, tenhle ten, to je on, a přijímáte to, buď to tak, nebo tak. No a to bylo asi všechno. Like odběr potěší, ale myslím si, že to ve videu asi nikoho zajímat nebude. Jako, protože to je jenom... A, pardon, jde vlak. Vlak už přijel, ale říkám, jo a ještě jsem vám chtěl ukázat, jak když tady budete, když vyndám ten povák, tak tady je jakž takž je čistý benzín. A když je špinavý, tak to uděláte tak, že tady máte takový šroubek, což je on tento, tady ze spoda je šroubek. Ten, to je nějaká, nevím, to je osmička, kvíček, to polovíte, on vám vlastně z toho vyteče ten benzín takhle do růst. No a vlastně pak to tam, a pak jak to ještě když tak pročistit, vám taky ještě ukážu. Tak tadyhle povolíte trysku, tadyhle tu. Prdele, takhle to neudělám. Takže takhle vypadá tryska. Jo, tadyhle vidíte, jestli je čistá nebo ne. A já mám nějakou kameru pojmenou. Tadyhle jsem si sundal ten držák, co drží tu lanu, nebo to bříško. A tadyhle, jak vidíte, tak tadyhle do toho fouknete. Tadyhle. Jo, tadyhle do toho fouknete kompresorem. Ukážu názorně. Takže tady mám pistol, nebudu to dělat, protože to nemám jednaný. Tadyhle vlastně
jak máte tu důru. Tamhle je tajva. Tajva. Kde to vlastně mají fouknete kompresorem. Jo. Ty do toho fouknete, no a ono... Ono vám to tajva vyvétne. A tajva teoreticky vlastně vám to vyvítne. No a máte to pročištěný. Takže pak jenom takhle prostě už andáte. Jo. Pak už jenom prostě pustíte benzón. Já tam mám momentálně rezervu. Tak to načukáte. A máte tam benzón. Vypneme. No, to by bylo asi pro tento díl vše. Příštím díle zatím nevím, co budu dělat. Uvidíme. Takže čau. Nazdar.